Scháním něco, co ještě nikdo nikdy neviděl. Urania uvádí. Co je kruci tohle? Je to dinosaurus. Je roztomilý. Jmenuje se Albert. Měl bys o něm říct Vašim. Ani nápad. Nepochopili by to. Albert si vybral mě. Mám za něj odpovědnost. Můj kamarád dinosaurus. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Béďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Závodník Max. Tak je to dobře, Bořku. Pan starosta chce mít ten bazén perfektní. Bořku, až tu práci skončíme, stane se z tebe plavčík. Jo, a mohl bys mít píšťalku. A mohl bys takhle... A neumím pískat. Ještě jsme ani nezačali. Julčo, potřebuju namíchat trochu betonu. Béďo, ty můžeš odklízet ty věci. Co mám dělat já? Maxi, ty bys mohl zajet k Jackovi vyzvednout dlaždičky. Jasně, už jedu. A nezapomeň jet opatrně. Jsou to speciální dlaždičky a snadno se rozbijí. Dobře, Bořku. Ahoj, Maxi. Přijel jsi z prodlaždice na ten bazén? Ano, prosím, Jacku. Pojeď, Tome, Max potřebuje naložit. Ahojky, Maxi, dáme si závody. Nepospíchej, Tome, závodit můžeš později, až budeš mít hotovo. Aha, tak dobře. A je to, Maxi, jeď s tím opatrně. Jistě, Jacku. Pa, pa, Tome. Musím jet opatrně. Musím jet opravdu opatrně. Stát! Dávej pozor, Maxi, skoro si do mě vrazil. Hugo, nemůžeš takhle z nenadání skočit do cesty. Promiň, Maxi, jdu pozdě k panu Okurkovi a potřeboval bych švést. Já nemůžu, Hugo, Bořek na ty dlaždice čeká. No tak na to zapomeň, já jenže nedostanu žádný oběd a pan Okurka se po mně bude určitě schánět a... No tak dobře. Hurá, Hugo a Max, vždycky k službám. Díky, Maxi. Jak se dostanu zpátky k Bořkovi? Tudy dolů, zatočíš doleva, pak doprava a zase doleva. Jo, dobře. Nebo kdyby ses vydal přímo tudy přes tohleto pole, byl bys tam mnohem rychleji. Výborně, měj se, Hugo. Jsem tady. Ahoj, Maxi. Ty jsi rychlý. Dobrá, vyložíme ty dlaždice. Našel jsem bez vás zkratku, Bořku. Jel jsem přes pole a... Páni, a nebylo to tam hrbolaté? Bylo, ale jsem tu strašně rychle. Řekl bych, že až moc rychle, Maxi. Podívej. No, to je hrůza. Skoro všechny si rozbil. Musíme dovést nové. Moc se za to omlouvám. Nevadí, Maxi. Zavolám Jackovi, jestli by sem Tom nějaké nedovezl. A taky už bude potřeba odvést kontejner. Příště už musíš být opatrnější. Dobře, Bořku. Nic se neděje, za chviličku je tam máte. Tome, Max měl s dlaždicemi malou nehodu. Potřebuju, abys tam dovezl jiné. Jasnečka, Jacku. Bořek chce i tebe, Dane. Dobře, Jacku. Přivezl jsem dlaždice. Díky, Tome. Maxi, mohl bys Tomovi pomoct s tou sutí? Potom si dáme oběd. Díky, Maxi. Není záč, Dané. Aspoň můžu něco udělat pořádně. Co tím myslíš? Kdybych tolik nepospíchal, žádnou dlaždici bych nerozbil. Kéž bych tak byl opatrnější. Můžu ti ukázat jak. Opravdu můžeš? Jo. Jo, pojď s námi k Jackovi. Díky za úklid, Maxi.
Dovolil bys Maxovi, aby s námi zajel k Jackovi? Chceme ho naučit, jak nic nerozbít. Můžeš jet, Maxi, ale po obědě se musíš vrátit. Budeš nakládat hlínu. Díky moc, budu tu včas. Jde ti to dobře, Maxi? Hurá! Vlevo, vpravo. Zase vlevo, Maxi. Zase vlevo, Maxi. Je to snadné. Dokázal jsem to a nic jsem přitom nerozbil. Jú, děkuju za radu, Dane a Tome. To nestojí za řeč. Nemáš záč. Musím si pospíšit, abych nepřijel pozdě. Maxi? Ano, jo. Nebudu spěchat, pojedu opatrně. Pojedu opatrně. Božku, Dan s Tomem mě naučili plno věcí. To je dobře, Maxi, ale teď potřebujeme naložit hlínu. Juhu! Nezapomeň, co tě učil Dan. Opatrně. Jasně. Opatrně. Počkat, Maxi, co to máš ve lžíci? To ne, zase jsem něco rozbil. Neboj se, Maxi, to je kus velmi staré vázy. Vypadá to, že se rozbila dost dlouho předtím, než se ji naložil. Opravdu? Je hodně stará? To nevím, Béďo. Ale jak vidím, jsou tu ještě další staré věci. Zatím beton nemíchej, Julčo. Myslím, že radši někomu zatelefonuji. Mášku, vyřídili mi váš vzkaz. Béďo, Maxi, tohle je pan Štěpán. Je to archeolog. Zdravím, pane Štěpáne. Rád vás poznávám. Co je to archeolog? Archeolog je člověk, který zkoumá, jak žili lidé před dávnými časy. Ale my jsme našli jen kus staré vázy. Z věcí, které lidé vyhodí, se toho dá hodně zjistit. Tak si podíváme. Krásné ucho a ta nádherná glazura. Dobrý den, pane Moudrý. Ano, zdravím, Béďo, hledám Božka. Tady, pane Moudrý. Výborně jste tady, Božku. Přišel jsem se podívat, jak jste pokročili. Pan Štěpán, co pak tu děláte? Učinil jsem zde velmi zajímavý objev, pane Moudrý. Co zajímavého jste mohl objevit? Našel jsem zde dlažební kámen. Myslím, že tudy vedla stará silnice. To se podívejme. Úžasný objev. Pane Štěpáne, a kam ta silnice vedla? Dobrá otázka, Maxi. Nechceš mi to pomoct zjistit? Jú, můžu? Chcete nabírat hlínu? Dokážu to rychle. Ne, ne, Maxi. Musíš hezky, pomalu. Ano, jistě, pane Štěpáne. Štětcem ta stará silnice ale naložit nepůjde. Hledám stopy, které mi napoví, co tady kdysi bylo. Když použiju štětec, potom nic nerozbiju. Aha, teda. To je podivné. Co jste našel, pane Štěpáne? Další část té silnice, Béďo, ale vypadá to, že vede do kruhu. Co to je? To je staré kolo ze starodávného vozu. Už to mám, proto ta silnice jde do kruhu. Tohle kdysi býval amfiteátr. Co? V dřívějších dobách se v něm pořádaly závody. Maxi, našel jsi závodní dráhu. Závodní dráha, juchu! Tohle je velmi důležitý objev. Musíme tuhle oblast oplotit a postavit návštěvnické centrum. A můžeme začít hned. Co bude s plaveckým bazénem? Žádné obavy, zavolám panu starostovi. Najde pro něj jiné místo. Tohle je mnohem důležitější. Dokážem to vykopat? Jasně, dokážem. Se na to podívejme. Ještě zbývá jedna věc. Co to děláš, Božku? Tohle je speciální pamětní deska, která bude všem připomínat, že to byl Max, kdo tohleto starobylé místo objevil. A já mu chci poděkovat, že byl nejopatrnějším pomocníkem, co jsem kdy měl. Hurá! Všem vám děkuju. Díky, Dane a Tome. Ještě máme jedno překvapení. Ano, když už jsme tu závodní dráhu odhalili, byla by veliká škoda ji nevyzkoušet. Myslíte, že si můžeme dát závody? Opravdu? Závody, juu, pojď, Dané. No, když to Bořek dovolil. Připraveni? Takže na tři. Jedna, dvě, tři.
si. Páni, to bylo vzrušující.